Čaute, som Elibo a točím z MC Mores. Čau, čau. Takže budeme na tomto serveri asi natáčať pár dielov a on by vám o tomto serveri něco chcel povedať. Ano, takže tady ten server se jmenuje Creepercraft a jeho majitelem je Rafťák.cz a spolumajitel je Top Topic. Pojď za mnou, já tady jak můžete vidět. Tak, já mám na tomto serveru admina, kdy se znám s majitelem, ale asi při natáčení kromě teďka ho nebudu používat. To teďka bude asi jenom taková ukázka, když tak tě budu moc portovat. No, tak co bychom řekli dál? Nevím. No tak můžeme ukázat tady spawn. Spawn tak to vyzerá, tam je to Ender Česku, to Anity Shop, tam jsou pravidla, alebo čo, portály. Tady jsou portály, do kterých můžou spíš jenom admini. Hráči musí přes warp. Takže tu je toto, jsou vyrobené nějaké. Ty nejsou ještě hotový tyhle portály, tady bude kreativ a tak dál. V kreativu si hráči budou moct stavět svoje věci. Jenom bych chtěl asi upozornit, že Creepercraft je ve vývoji, takže to nebude úplně. Tady jsou věci, kdy Rafťák přidal, aby hráči nemuseli těžce těžit. No a my to si teraz budeme používat, potom to nie. No, my půjdeme někam asi dál do krajiny, nebo jak bys chtěl? Někde krajinu. Používá, máš šipy? Šípy, já mám kreativa. Ale šípy ti asi, počkej, já se zeptám. Já totiž nemůžu giveovat. Shop za peníze a za časy. Takže máme shop. Tak to, ano, tu máte, ještě jsem zabudla povedať, že máme tento server je na 1.6.2. Ne, na 1.6.4 se běží. Na 1.6.4, pardon. Možno ešte neviem, dáme ho do popisku, to ešte neviem, to sa ešte rozhodneme. A čo ešte tak povedať? No, ty máš tu knížku, takovou, jak se tam kraftějí ty brnění a tak? No, je tu knížka, kde vlastně je to plugin, který umožňuje vykraftit si brnění, třeba když se teďka na mě kouknete, na boty, tak vidíte, že... Kde seš? Tak vidíte, že mám obyčejný kožený brnění, ale tyhle ty boty mi třeba dodají rychlost. Že jsem rychlejší jak... Asi... To je prostě taký enchant, že jak by No. nejaký enchant krompáč diamantový, čo znamená, to potrebujete 2 krompáče, star, hviezdu, alebo čo to je, a ešte neviem, čo tam je. No. Izolám je 2 auci. Počkej, tak koukej na moji super Ibr sekirku. A škoda. Takže ešte... Kostlivec, hele na něj. Čekaj, počkej! To je... Mi zabral šipy. Promiň. To je moje Ibr Charge... To je moje Ibr Charge sekirka, kterou jsem si vlastně vykraftil přes admina, kdy jsem... No, tady můžete vidět někoho v zeleném brnění, což tady to brnění umožňuje hodně skákat. Áno, takže nevidím takéto brnenie prvýkrát, Vidíte, tady teďka jak skočil. takže počkaj, som si chcel vyskúšať Takže na tomto videu budeme točiť survival, čo iné, Ano, a čo ešte tak povedať. je možný, že já se v polovině videa odpojím dnes, protože budu muset jít, no.
No, hele, chceš ukázat jeden projekt, na kterém tady já pracuju? No, no, Tak čekaj, já se tam portnu. počkej, já ještě zatím vidím farmu. To je lomeno. Home. To je také XP farma, kde jdete na zombíka, na kostňůvce jdete off. Jak to funguje, to máte na pavouka, budete světit, ty vole. Počkaj. Občas to buguje, nediv. A je tady taky plugin. Počkej, já už tě portnu. No, no dávaj. Tak, vlez tady na tady to. A můžete vidět ten plugin, kdy to je jakoby trampolína, co se dá vykraftit. No, pojď dolů. Nebo ne vykraftit, stačí vám diamantový blok, obsidiánový blok a na to si prostě dáte. No, pojď. Tady to jsem stavil sám, takže to je takový provizorko. Tady vyber si tady něco, co bys chtěl prostě na těch cedulkách a řekni mi, co bys si chtěl zabít. Počkej, vlk asi ne. Asi to posledné XP je čo? XP, pojď se postavit přímo pod tady to. To jsem tady udělal takovou speciál. Přímo pod to. No jsem. Kdy ti to dá XP. A teď si zkus nějakýho. Tady. Třeba tady to ti spawnu. Bum. No. Čau. Hoď si čo spawnuj rýchlo. Veru z krava. No, ďakujem za kravičku, to som farmu. Tak. Spawni mi tu něco. Lepič, ty vole. Ovečku tam máš. Ovečku. Počkaj, otoč, nechaj ju. Hečo. A kdy tady je taky plugin, když se na mě kouknete. Teď bacha, ubere ti to. Ano, meč střílí šípy. To akože nic zlomal, ani mi to neubera. Ne? Ja. A co tohle? Teraz hej, lebo som mal blnko. No. OK, teď jim můžeme ukázat PvP, takže dej lomenovat PvP. Tak. A stále som nepochopil, akože na čo je napríklad toto. Tam nechoď. No, na to můžou admini, já ti to ukážu, sem vlezeš a ono ti to bude pomalu hitovat. A jestli dovolíš, já se na tebe portnu. Tak, tady jsou různé vychytávky, jakože třeba, no, koukej, vyskočíte sem nahoru. No to proč iba admini môžu? Ne, i ty na tohle můžeš. A proč teraz neskačem? Musíš být přímo na tom, úplně v rohu. A já budu muset. Takže čus, Čus, čus. takže Tak, čauky lidi. áno, takže som tu už iba ja, on musel končiť, takže budeme tončiť možno raz až 2 raz do týždňa nejaké video survival, potom ešte, čo by som tak povedal, takže zatiaľ, takže možno ešte na budúci týždeň bude nejaké video z toho, takže zatiaľ čus.